Bylo nebylo daleko na západ od země Českého lva, za 9 horami, 9 řekami a 1 oceánem, se právě teď, někde v jihovýchodním Utahu, probouzí princezna Pája. Neobyčejné děvče z Bystřice pod Hostýnem, cestovatelka, ichtoložka, milovnice adrenalinových sportů a dobrodružství, profesionální jeřábnice a když ji začnete odebírat, snad jednou i profesionální YouTuber. Vstávej, semínko, holala, bude z tebe fiala. Já nechci. Pro pána, ty nejsi fiala. Vítejte u skutečného pořadu s neskutečnou ženou Amerika s Pájou. Exkluzivně v dnešním díle Pája poprvé ve svém životě navštíví Národní park Capitol Reef a to, co o tomhle parku prohlásí, si budete pamatovat asi až do konce života. Jen já, ale vám prozradím rád, jak se chodí z té chaloupky k nám. Až bude v Capitol Reef všeho úplně nabažená, rozhodne se dále pokračovat po highway číslo 12, která patří mezi jedny z nejlepších výlítkových cest v Americe a s obytným autobusem vystoupá až do výšky 3000 metrů nad mořem. A v jednu chvíli pojede doslova po hradě. Nakonec, jako takovou třešničku na dortu, a abyste si nestěžovali, že to není záživné, si nechá Bryce Canyon, který ve skutečnosti kanionem není. A proto se Pája rozhodla vyrazit do Bryce Canyonu a zjistit, jak to ve skutečnosti s tím názvem je. Dost už ale bylo povídáno, křemnota i nezáživné graffiti. Ještě jeden rychlý přesun vzduchem a už budeme s Pájou. Dneska vypadám strašně. Proč mi natáčíš, když dneska vypadám opravdu hrozně? Vstávala jsem v 6 hodin ráno. Už máme asi 4 hodiny jízdy za sebou. A ty mě natáčíš. Protože ti to, miláčko, sluší. No, strašně. Stejně jako každý jiný den. Tak právě jsme vjeli do Capitol Reef National Park. Jsme tady poprvé v životě, tak snad se bude líbit. Tady mají strnky, jo. Tady skáčou po těch šutrách, tady strnky. Zdravím, on taky zdraví, my se zdravíme. My autobusáci, my se zdravíme. Jedeme do visitor centra v Capitol Reef National Park. To se tam teda zaparkujeme někde. Tady mají v 10 hodin ráno geology walk, můžeme jít na geologickou procházku. Ale tady mají... Tady mají Capitol Reef. Tady máme mapku. Tady je to veliké.
formovali základy. Díky jejímu nabitému harmonogramu mohla Pája v Capitol Reef National Parku strávit pouze několik hodin. A jen těchto pár hodin jí stačilo k tomu, aby s místními odborníky rozkryla geologické struktury a pomohla jim vyřešit záhadu, jak tento park vznikl. Ano, a byla to právě Pája, která vyslovila dnes již všeobecně uznávanou teorii, že tento národní park Capitol Reef vytvořila příroda. Je to tady takové geologické porno! Zastavili jsme, viděli jsme a jedeme do Bryce Canyon. Tady je strašně úzká cesta. Nevím, jak se mám blíz s tím autobusem naším. No, mohli udělat trošku krajnice, kluci. Kousek za Capitol Reefem jsme sjeli na Highway 12, což je All America Scenic Road a vypadá to, že se podíváme za sněhem. Highway 12 tvoří spojnici mezi Národním parkem Capitol Reef a Národním parkem Bryce Canyon. A pozor, Pája, tak stejně jako 10 z dalších 10 cestovatelů, doporučuje tuto cestu rozhodně nevynechat. V prvním úseku vás zavede do hustého borovicového lesa a hned ze startu na vás nasadí dlouhé a prudké stoupání s převýšením 1,5 kilometru. Teď jsme 2680 metrů a vypadá to, že půjdeme ještě výš. Ale na konci, až Pája vystoupá do výšky 3000 metrů nad mořem, vás tato cesta odmění nádhernými výhledy. Ale řídký vzduch a prudké výkyvy počasí nejsou to jediné, na co si tady musíte dávat pozor. 2920 metrů nad mořem. Woo! Buďte obezřetní a mějte oči stále na šťopkách, protože právě tady, vysoko v horách, se vyskytuje zvíře, se kterým se opravdu nechcete střetnout. A tím zvířetem je severoamerická vysokohorská kráva. V angličtině také nazývána Mountain Angus Beef. Dnešní asfaltová silnice v mnohých místech kopíruje originální cestu prvních mormonských osadníků a pionýrů ze začátku 19. století, jako například tento úsek zvaný Boulder, kde se původní osadníci museli vyškrábat od telecího potoka po hřebeni až pod Boulder Mountain. A teď, zrovna právě teď, v tento moment, jste to právě vy, ti šťastní, kterým se naskytla tato jedinečná příležitost vidět tyto unikátní záběry, které pro vás Pája na svých cestách natočila. Celá cesta má zhruba 122 mil a každá míle této cesty je absolutně unikátní. Ale bohužel se do tohoto dílu všechno, co by vám Pája chtěla ukázat, nevleze. A proto se Pája rozhodla, že v brzké době vytvoří speciální bonusová videa jen o dálnici číslo 12. A teď už je na čase se začít přesouvat dále do Bryce Canyon. Za pár minut budeme v Bryce Canyonu.
Autobus jsme zaparkovali na parkovišti a bereme jenom hůdičku a jdeme se podívat do kanionu. Vítejte v národním parku Bryce Canyon, který ve skutečnosti kanionem není. Máme tady kartičku. Takže nemusíme platit. Jinak to stojí $30 za vstup do národního parku. How are you? A více se nám do dnešního dílu už bohužel nevejde. A na rozluštění záhady názvu Bryce Canyonu si musíte počkat do příště. Odebírejte, lajkujte a komentujte a jak Pája říká, snad se někdy potkáme na cestách.